Tady kdyby člověk přišel tu 18, si tady má dvě stovky za půl hodiny. Teď to slyším, jak zvou. Teď to slyšíš, jo? Tak to jsme rádi. Jardo, a zvou ještě 10krát tolik, co slyšíš. Jsem nikdy neslyšel takovýhle kravál. Je to úplně... Oni ubírají i ty hněvy, no. Černý hlavy. Když jsme v dropu s Karlem, já on vám dokonce na to video natočený, když jsme seděli v autě v tom Fordu a Karel si skočil v okýnko a říkal, to jsou výkazky, to je několik no, to je tady. A oni furt přiletou další táci od někud. Ale oni nalítávají. No, pořád ještě od někud přiletou další táci.